Čo? Už si nějaký viděl Racka nad jazerom? Dobře, proč? Dneska je sobota, máme druhý den večer 2020 v PUBG. Takže znova. Dneska je sobota, máme před sebou 10 map, začínáme 6 miramary a potom pokračujeme 4 rangly. Nemůžu. Ty vole, dobrý, no. Co ti je? Ach jo, jak se jmenovala ta hra? Krycí jména. Mám flashbacky na krycí jména, ty vole. Asi nejvtipnější moment tady toho bootcampu bylo, když jsme vlastně hráli s Holkym, Richiem a s naším týmem krycí jména, takovou deskovou hru. PUBG hráči, společenské hry. Představ si, jak to dopadlo. V rámci day-offu jsme hráli krycí jména, což byla celkem zajímavá hra, kde máte prostě různý krycí jména a jedním slovem je musíte nějak spojit a váš kamarád hádá. A protože my jsme s Doublem brutálně vedli, tak to museli Reggie s Hokym klačnout. A už jsme prehrávali, že úplně brutálně, tak hovorím, kokos, musím tam pospat nějakou ty slova, úplně vtipno. Reggie potřeboval spojit moře, vítr a košily. Tak řekl slovo racek, takže Hoky řekl ano moře a pak je jezero a Reggie je řvát bruta ještě tou jeho slovenštinou, že čo, už si nějaký viděl Racka nad jazerom? Co je podobný Rackovi? Košila, však Racek, more, košila, ne, more. Však v každém filmu, když je Racek, tak je pod ním chlap v košeli. A vidíš toho čáva v košeli, ne? Košila mě napadla, protože většinou, keď pozráš nějaké filmy a letí Racek nad vodou, tak tam je prostě čávo v lodi si jde v košeli, víš, to má hned prostě napadlo. A keď úplně nevím, jakou to malo spojitost. Dopoledne jsme se nějak v klidu nasnídali, warmupli jsme se a včera večer jsme se vlastně ještě tak takticky připravili a dneska budeme mít s naším trenérem. Dělali jste review, jo, nějaký jako těch zápasů, co jste jako nahráli první den? No momentálně to budeme dělat právě teď, protože budeme mít call s naším trenérem Pistolou, který je vlastně z Kanady, budeme s ním volat a rozebereme si nějak ty zápasy, co bychom mohli využít do dalších zápasů. Pistola tam je vlastně ex-profesionální hráč ze Severní Ameriky, hrál za tým jako je E-United a je to momentálně náš coach, to znamená, že s ním vlastně diskutujeme naše nějaké individuální problémy, individuální playe, ale taky vlastně týmové rotace a ideální týmový playe. A můžete si to představit vlastně jako trenéra z klasického sportu. Žádné gráty, Na to 40 minut. Nikdo nemá šanci, když jsem dal 100 káfej hlavu prostě. To je najetost. ten tady spoléhá na imlap, ten tady na rovnice, ty vole. Gráty budeme Ten na Racky. A já spoléhám na ně, no tak to je Druhý den byl docela takový maratonek, byl to dlouhý den, ale my jsme na to naštěstí připravení. Včera jsme tady měli 6 zajímavých utkání, dnes jich bude rovnou 10, no a tím pádem je dost možné, že i dnes se posuneme směrem dál k tomu, abychom už, nechci říct předčasně, ale mohli minimálně favorizovat některé určité týmy. Zítra. Já už nechci. Pojď, zítra už to zvládneme, zítra už to konečně bude nějak vypadat. My už můžeme tedy sledovat dnešní první letadlo. A je to střed zóny, je vždycky velmi důležitý a hlavně tam potom může pomoct v lejtu. Tady Reggie, ale v mírných problémech. Ved mu tam píchnul kolo. Co je úplně úžasný, že Hoky stále žije, že Hoky tam měl natrefovaný ty zóny, jak jenom mohl. A tohle vynikající zpráva i pro hráče Entropic. Ten tam pořád smokuje, co to jenom jde, přitom ta zóna tam je někdo hodně masíruje nohy v tom gaming house, já nevím, co se přesně děje, ale Hoky je stále alive a stále drží pozici. No nech to dostal čočku, já jsem si išel, pohrál, zrazu jsem išel sám, odľahčené. Pohoda, boom, vytřanej. Ty vole, prostě zmizel. No, odpojil. Já jsem išel na mé rovno pekne a tu mi popl kolo a už jsem dostal šmík. Ale já a to už by som nevěděl v životě. Pulzis pořád bude moct něco udělat. On se horší pro Pulzio, že za 5 sekund bude muset vyběhnout. Granát! Co myslíš, Pajku? Bude to tam? Bude to tam, Robák doražen, ještě pozor, další padají, tohle artilerie, která přichází od Entropic, jen si jdou pro Universe, padá další koudy, který už leží na zemi, no už je to zbývající, tuším jediný hráč, Crowley, který se tam schová ve smoku. Pomaličku sníkuje v tom smoku, ale myslím si, že proti Doublovi neuspět. Vstupil jsem na hada, na štrkáča. Tohle velmi rovná pozice, co měl včera Krok. Tohle Reggie rozhodně nečeká. Reggie bohužel padá. No pozor.
Ještě jsem ho tam prostě hledal a to legit není vidět nic. Ty vole, no. To legit nejde vidět nic prostě. Ahoj. Tak to. Teď 7 bodů, není to úplně víc, není to úplně dobrý. Bohužel jsme na poslední chvíli se rozhodli, že nechceme fightit a zkusíme to sednout, což byla chyba. Cípli jsme na to, no. Go next. Musíš přemýšlet o tom, co bude, ne co bylo. Přesně. Jako by se ta hra nestala a jdeme dál. O tom by šel natočit nějaký rapový song. Tak tady zadáme, já ti dám beatbox. Kameruješ ty kameruješ ty bazeran? Moje SK Gaming Mickey nás je strašně. No a proto instantně nemůžu být ve videu, takže si můžu říct, co chci. Unlucky, no. Unlucky. Jak se máš, bro? SK! Nešlo nic, ty vole, nešlo nic prostě. Co je? Co se řeší? Nic, že hokej mi nevěří, že ho neukážu napojit sám. No a tady ještě to tam není, ne? Je tam e-sport. No jasně, to jsem věděl, že jo. No já jsem iba A kde tady najdu tu hru? Tohle ona? Podáme se na červená. A vidíš ji tam nebo ne ty? Jo. Jsem zkoušel. Oči už trošku starší. Videčku? Počkej, ještě tam muset. Hele, join, heslo. Ty vole. Počkej, já to dám. Já to dám. Incorrect password. To doma. Tě poradím dívat. Máš alt-tab, teraz tam nakopčíš to heslo z Discordu. Ale já ho vidím tady, ne? Však Tak jsem vole dívaj, posledka. tam klikni na hesla No. a boj. No. Znovu, enter. Je tam! Ty vole! Jo, udělal jsem to. Celý sám. Let's go, až ho napoj do slotu. A to udělám. První slot. Ty vole! Zlácen, ty vole. Hokej střídáš. Tak jsme tady zpátky, dlouho to netrvalo, hráči už se tak nějak odpočali a díky tomu tedy pomalinku, ale jistě vstupujeme do dalšího bloku dnešního vysílání a tím pádem také dalších her, na které se jednotlivé týmy museli připravit. Double tady má nějaký ten skinemic, tady Michael nevím, co chce dělat. Double, další molotovej, tady to lítá opravdu silné utility a tady jako nemají co vymyslet. Entropic mají radost, protože získávají 4 killy. Entropic tady mají opravdu, jsou na lopatě, jsou už pouze ve dvou po tom, co Reggie s Hawkem umřeli. Double má velkou šanci něco ulovit. Už to vidí ty hráče, posílám spray. První tam je, bude i druhý, Double to drží a Double zabíjí Progy. Kdyby byl trošku tižší, tak mohl překvapit, ale každopádně tady krásný Free Fire, Double využil zvuku. Teď jsme Reggie dostává namíčováno od Gigi. Dokuje Marunu a teďka má 1-1. Zajímavý útok, oni si myslí, že tam je Hawky možná až samotný a jen ho dorazit, nicméně zvládá oba dva hráče. Tady velký nájezd, to jsou Kukuru, pokud se nepletu. Novik, tady sice nokuje, Lukin to ale vrací. Kolik je tam hráčů naživu týmu Kukuru, oni jsou tam stále ve dvou, pokud se nepletu. Důležitý tady hity, Lukin je na minimu. Double si ale hlídá i ten flank a tady jsou Entropic právě splitnutí a to se může stát osudným něco Double, který tady má šanci, ale ano, Lemonade to zvládá. Knock na obě dvě strany, co Hawky, bude za hrdinu nebo nebude. Mírně vyčká, musel se dohýlovat a zvedá Crashe, ale on už slyší Hawkyho, jde na blízko, on musel zrušit ten heal a bohužel pro Kukuru tohle nezvládne, ačkoliv měli převahu. Neskutečná rotace teďka od Hawkyho, který zachránil šance týmu Entropic. To je konec, asi Fady tady nemají co vymyslet. Double si proto. Zanipo to zkusil, že odjede, ale tady nic takového možného nebude. On nebude střílet, nebude, nemá důvod. Teď už musí, vidí hráče, ale ono nedorazí, ale Ono musí instantně, nic jiného nezíská. To je rip toto, nakonec Hitler. Doufám, že spektili ten bridge, ty vole. Půlka her za náma. Jo, nevím, čím budeme první po tady to možná. Je to možná budeme. Go to up, Czech Championship, leaderboard, overall. No, to je pohodička. Máme najviac killov v lobby. Ukáž tu damage, Filip, ukáž. Damage. Double mal byl damage. Ty pič, to jak po farmem. Počkej, dej tam revivey, prosím tě, revivey. Revivey. Jo, to je ty nový hráč. Sport, ty vole. Lepší kill. Tak co? Jak bys to ohodnotil, Loviku? Velice dobře, tím zase nechali skapat jak tu květinku. A prostě najíždí nás tam, kluci si tam hrajou karty. V compoundu. Zase jsem to schytal já, protože jsem prostě dobrý kluk a zachránil jsem Doublea. Ale tak, dělám to pro tým, že jo, jako já jsem ten support samozřejmě. Revivey tomu odpovídají, takže poje. Jsem zatím nikoho nerevivoval v téhle hře. Já už mám 7 revivů, vole. Já mám podle mě 0, já jsem zatím nikoho nezvedl.
Tak nemůžeš zvedat, keď si mrtvý. Nemůžeš zvedat, když seš ty claim. Když by si takhle střílel po streamách v té hře. Okay, čekají nás poslední 4 zápasy, aktuálně jsme druhý, máme 103 pointů, 10 pointů na první, čekají nás 4 arangely a zítra posledních 8 map. Let's go! Musí začít hráči Entropic pushovat, musí začít něco dělat, co se tak právě teď děje. Vidíme tam Hokyho s Novíkem, kteří nabíhají na Rosyho, který to zkusil také roztáhnout, ale doplácí na to a teď jsou Entropic ve výhodě. Rozhodně a hlavně tenhle push, který tam Rasy vytvářel, tak byl díky tomu, že spotli double a Jany, tomu už zbývá jenom oči pro pláč. Nakonec tady Molotov a double to dokončil, jak se sluší a patří, dámy a pánové, Entropic, který vyhrávají 13. mapu z 8 killy. Při naší první výhře v sobotu jsme potom zjistili, že byl remake, jelikož byl zapnutý Killer Spectate, takže jsme dohráli, vyhráli jsme, radovali jsme se a pak jsme zjistili, že se to nepočítá. Shady, možná tomu neuvěříš, ale tahle hra se nepočítala. Sakra. Ale takhle vám to řekneme. Tahle hra se nepočítá. Určite to zamrzelo, kto povie, že ho to nezamrzelo, tak ako asi to nie je úplná pravda. A ako je to škoda, je to nejakých, neviem, 16 bodov, myslím, že to bolo. Hned po tom, co se vlastně ta hra dohrála, tak jsem říkal klukům, že to byla dobrá rozehřívací hra. Hodili sme to za hlavu a išli do ďalšej hry úplne naplno. S tým, že sme tam mali nejakých proste 12 bodov, takže ďalšia dobrá hra. A ešte ďalšia hra na to bola výhra, takže úplne comeback jak vínko. Entropic tady, dámy a pánové, tohle se trošičku bál, předvádí excelentní jízdu a tady nikdo, naprosto nikdo je neohrozil. Oni si jedou to svoje. Double, klasický agresivní solo mise, krásný ground control, krásný splity 3-1-2-2, poté v zápětí obsazená celá zóna a tady není o čem. A dokonce ještě ví i Onyxovi, protože prostě oni to četli. No a zatím neví, ale teď už budou vědět. Dobrý Enix s double killem, málem teda, ale 17 kill pro Entropic a Entropic dominovali tohle lobby. Byla tam jedna taková funny situace, kdy jste se s Hawkem vydali do vesmíru. Jo, raketou na Mars, no. Koukej na to, Hawky! Oni si proto půjdou? Dobře, proč? What the No, dojeli jsme tam, já jsem to nabrýčoval a najednou jsem viděl, jak kluci najeli ke zdi a zmizeli, prostě odletěli. Ja som počas toho letu ešte opustil auto, normálne som to rývol a letel som tam normálne jak Ježíš, som tam proste lítal. Tak ti si proto jdou, Hoky, krásná, 150 rotační, nevím co, jak se tam, tady to nevím komentovat. Dopadol som na tú zem, ešte som ani neumrel, normálne ma to niekde, odskočil som niekde ďalších 50 metrov ďaleko a nakoniec ma knockol falling, takže ja som skapal. Tohle bylo opravdu letem světem Entropicem. Lajka do vesmíru, tak ja som bol Berdo do vesmíru. Ale každopádně Double to ještě přežil, udělal nějaký 2-3 bodíky a tu hru zakončil tím, že taky vypadl z auta a to auto ho přejelo samotný, takže to byla u nás opravdu jako hra se vším všudy. Serus! Čeká nás posledních 8 map, což je vlastně stejný počet jako bývá u turnaje. Sorry, jenom tě přeruším, řekni, že je neděle. A musíš úplně víc co, jak to, okay. jak takový ty influenceři prostě čau lidi, dneska je neděle, poslední den večera. Můžem. Právě neděle, poslední den večera a čeká nás poslední 8 map. A toto je večera a príď na stream, lebo inak keď neprídeš, tak bomby. A keď bude 2000 lajkov do zajtra, natočíme Minecraft Let's Play. Okay, cut. Hele, řekněte mi, co se stalo včera s vaším autem. Jste to nějak... Jste odletěli někam, ty vole, do jiný galaxie, ne, tam? Řekli jsme si, že vlastně na tom streamu jako ty lidi se asi moc nebavěj, že jako bychom mohli dát nějaký ten jako zábavu, content a tak jsme si řekli, jako, že se proletíme, no. Ukážeme nový druh rotace. Povedali sme, že ukážeme náš skill a zrazu to bol intergalaktický skill a sme vyleteli. Proste, to už ani ten server to nezvládol a nás odleteli jsme. Jak se těšíš na dnešní mapy? Těším se velice, jsem ready stejně jako na každý turnaj, takže na 100% a jdeme si pro titul. Vyhrajeme? Vyhrajeme. Jo, vyhrajeme! Dneska nás čeká posledních 8 map. Nějak speciálně jsme se na to nepřipravovali jinak než na předchozí dny, takže dá se říct, že rutina. To jsi viděl? Tady to můžeš natočit na streamu. Kekve. Hoky a Freddie Mercury, to je Jdeme ze 145 bodama z prvního místa, s náskokem 5 bodů na druhý
A v podstatě taktika bude stejná, jo. Nesnažit se to přepálit a rozhodnout v prvních 2 hrách, naopak prostě furt si držet ten náš konzistentní výkon. Dej si sváču rukama. Tak to zabere pravý orgán, zobereš si, dívaj se, dáš si v pravé presičku. Ano, sanitka. Teraz budem rotejtít bez auta, chápeš? To už si dělal včera. No to máš, ale už dej do vzduchu, prosím. Myslím si, že ten den rozhodne, zase přirovnám to k sportu. Vyhrát základní část umí každý trouba, ale vyhrát playoff je to, co se opravdu počítá. A v podstatě tohle je pro nás playoff, ten dnešní den. A jestli chceme ukázat, že opravdu jsme nejlepší v republice a že máme na Evropu, na svět, tak dneska to musíme potvrdit výkonem. Jinak to nepůjde. Tady máme ty kluky. Tak borci, čau, tak bych vám popřát ještě jednou, hodně štěstí do dnešního dne, finálového dne. Držíme hodně palce, a to dáte. Těším se na to, som docela ešte v hype, akože som taký fresh. A teším sa na to, no. Už nemáme čo stratiť viac menej. A ideme si to užiť. Ideme obhájiť to, že sme mistri ČR a ideme si preto, no meter vod. Entropik teď nabíhají, ale tam nejde opravdu, tohle je déšť nejdů. Tam to padá jeden za druhým, Klinsmann bohužel už eliminován. Fady v obrovský problém, Hawky si přisvět další nok. Mezitím Hawky střílí ještě i na Buckyho, tím pádem Necrorizer jsou out a Entropik si tady bodují. Bude to tak, ale kluci to asi zvládnou, uvidíme ta zóna. No, Reggie to zvládá. Ten si chce ukojit a unechat svůj 100% winrate. Posílá tady krásný nok na Tomigana, na Buckyho a bohužel Necrorizer, který se nachází na 3. místě. Než se tady vůbec dostal do téhle situace, je to ale nový, který ztrácí svůj život, Proxy proto jde. A je to poslední Hawky, který se opravdu snaží utéct. Tohle je možná to nejhorší, co by se mohlo stát, pokud tady Libuška neuhlídá tuhle pozičku, ale on už moc dobře býval, Hawky to zahrál parádně. Entropik to čistí, Entropik mají strašně moc prostoru. Já chci vidět, co vymyslí Double, protože Double už to tam pálí z boku, Kres nic netušil, dobrá hlava, ale nedorazil hráče, to je hrozně těžké, on tam vidí nožičku a tohle je vibe. Entropik si chtějí dostat opět zpátky na první místo a tohle byla paráda. Tady Double, on si chce jít pro Necrorizer, on se nebojí vůbec nikoho, ty gráty už tam lítají, Bucky hoří, Tomigan musí vyběhnout někam do opru a tohle je takřka neřešitelné. Double za chvíli tam podnemek vyběhne a nebude čekat vůbec na nic. První hráč Necrorizer je down, Tomigan teďka utíká po oknu a dostává instantní knock. Double tam mezi tím Hawkem pušou přes tu levou stranu, Reggie drží ten střed a Cobra nemůže vůbec nic. No Cobra, kola, pušujeme. Entropik zahrali přesně to, co potřebovali proti Enterprise a zaslouženě jdou zpátky do čela. Ještě před Mrčero jsme si mysleli, že náš největší soupeř budou Enterprise a Inside Games, kterým se, dá se říct, díky bohu nějak nepovedl start a úplně do toho turnaje vkročil správnou nohou. Ale musím říct, že kvalita českých týmů se dost zvedla a jsem docela překvapený, že ty český týmy tady na tom Mrčero hrajou fakt dobře. Tak ty si úplně Pepinga! Řeší, co se stalo? Pistola se odpojil asi v celé kádě, vypadl net, netuším. A z pozice manažera dle pravidel můžu ho nahradit, pistola se nesmí a já jdu na killfeed. OK. Nemá to. Tak co, dáme chicken dinner na Chtěl by to nějakou výhru nakonec. Víš, ty vole. Poslední hra sezóny, chtěl by to zakončit. Taky zařmi něco Slovák! Tak jdeme na to pomalinku a jistě vidíme to letadlo, která letí ne úplně příjemně. Jako ta přesilka, která tam vzniká, byla šílená. Já jsem si myslel, že to tady uvidíme prostě killfeed jedna krásně na zkušenou tady nokal Marba a vyšoudrpíkoval ho a tam opravdu Marbo absolutně neměl šanci. Nějaká zvedačka je hrozně riskantní, možná pod tím klifem, ale ne, tohle mu Entropik prostě nedovolí a Progy půjde k zemi, ten už nám tady hoří a já se bojím, že jeho poslední... Entropik najíždí velmi podobně jako tým Eklot, Reggie Berdo společně s svým teammatem oběžitý a Budky a najíždí přímo na Frikila. Můžu gratulovat. Let's go boys! Tak co? No uvidíme, počkáme na stream. Kým nepovedia, že jsme mistry, tak čekat. Mají super spot. Ten timing Norkis nevychytal, ale ne, bude to Gargi, který zakončuje a Inside Games berou vítězství. Nicméně, kdo se stává mistry České republiky? Je tým
Entropic. Parádní práce, hráči Entropic si to zasloužili, v tom finálním herním díle nám předvedli ty nejlepší hry. Přední neauto. Já to nevím otevřít. Tak co, Regi? Pojďka. Po druhý? Po druhý Mr. Cherry, ty vole. Let's go. A na budoucí rok another one. Another one. To je borec. 100% win rate, halo? Kolik máš win rate na mečere, prosím tě? 100%, halo? To je legenda. Pocity? Velice dobré. Vyhrál jsem mistrovství České republiky. Šáňo chutná? Velice dobré. Není poslední. Co? Pohodička, poprvé to bylo super, ale po druhé to ještě lepší. A ještě k tomu back to back. No a za samozřejmě týmem Gamamers a Extatus, tak teď přijde také tým Entropic. Co to? Kde je moje MVP? Už si dal třetí sklenku a MVP furt nikde. První, druhý. Co víc si přát? Takže spokojený. První. Na příští rok 3 jedničky. Dobře. Jaký jsou pocity? Já myslím, že to je dobrý. Já si myslím, že to je dobrý a myslím, že jako nejde to i o ty výsledky, ale jde o ten přístup kluku a konkrétně třeba kluci z PUBG, špičkový, ale i ostatní, takže jsme spokojení. Takže ještě jednou díky moc, že jste sledovali tento stream a uvidíme se snad zase co nejdřív, ale pokud by to nebylo do Vánoc, tak hezké Vánoce a samozřejmě také šťastný nový rok. Díky, že jste se koukali na tohle video. Dejte like, odběr, koukněte na naše sociální sítě a vidíme se u dalšího videa. Čau. Baba.